Kdo byly mořské národy? Faraon Ramese III., který jim čelil roku 1177 před naším letopočtem, uvádí na stěnách svého zádušního chrámu v Medíně Dhabu, nedaleko údolí králů, toto. Cituji. Severané na svých ostrovech provedli spiknutí. Náhle se země přesunuli a vrhli do bojů. Žádná země neobstála před jejich rukama. Od Chaty, Kode a Chartemiše, Arzavy a Alaší dále, všechny byly náhle odříznuty. Utábořili se na jednom místě v Amuru, zpustošili jejich lid a jejich země, jako by nikdy nebyla. Dále přicházeli do Egypta, zatímco před nimi byl připraven plamen. Jejich hlavní podporou byly Pelešet, Tieker, Šekeleš, Šerdana, Danuna a Vešeš. Tyto země byly spolčeny, vztáhly své ruce na země tak daleko, jako je okruh zemský. Jejich srdce byla sebejistá a naplněná jejich plány. Král Ramese III., samotný král, říká: Slyšte mě, všechny země dohromady, všechny země shromážděné na jednom místě, dvůr, královi děti, komorníci, mladí, všichni mladí muži. Kdo jste v této zemi? Dejte svou pozornost mé promluvě, abyste znali mé plány k zachování vašich životů. Noví se mohou poučit o moci mého otce, zamířené na stvoření mé krásy. Jeho velká moc vítězná proti každému padlému protivníkovi pod mýma nohama. On mi vyhlásil vítězství a jeho ruka je se mnou, takže každý vetřelec mých hranic je pobyt v mém dosahu. Jeho vyvolení, které našel mezi stovkami tisíc, ani jediný muž mezi nimi je nezachrání před 9 luky. Já ji obklíčil, já ji ustanovil mou statečnou mocí. Když jsem vyšel jako slunce a král nad Egyptem, já ji ochránil, já pro ní vyhnal 9 luků. Nyní se toto stalo prostřednictvím tohoto Boha, Pána Bohu. Již jsem byl připraven a ozbrojen, abych je chytil jako divoké slepice. On zřídil mou sílu, on způsobil, že mi plány vycházely. Vyšel jsem řídit se tyto úžasné věci, vybavil jsem svou hranici v Zahí, připravenou před nimi, náčelníky, kapitány pěchoty, šlechtice, zařídil jsem vybavit u ústí přístavu jako silnou zeď s válečnými loděmi, galérami a bárkami. Obsazené byly úplně od přídi k zádi statečnými válečníky, kteří nesli své zbraně, vojáky se všech nejvybranějšími z Egypta. Byli jako lvi, řvoucí na vrcholky hor, vozatajové, skvělí válečníci a všichni dobří důstojníci, připraveni po ruce. Jejich koně se chvěli každým údem, připraveni rozdrtit země pod svýma nohama. Já jsem byl statečný na pozici umístěné před nimi, aby bylo možno pohledět na boj zblízka mou zbraní. Já, král Ramese III., jsem se stal daleko kráčejícím hrdinou, vědomí se své moci, statečný vést svou armádu v den bitvy. Ti, kteří dosáhli mých hranic, jejich sémě již není, jejich srdce a jejich duše byly navždy a navěky zničeny. Ti, kteří se společně shromáždili na moři, plný plamen byl v jejich předu. Před ústími přístavů, když je na břehu obklopila hradba kovová, byli vláčeni, převráceni a povaleni na pobřeží tváří k zemi, zabiti a navršeni nahromady od přídě k zádi svých galér. Také vody jsem obrátil na paměť Egypta. Jejich lodě a majetek padly do moře. Odvrátil jsem ty země od toho, aby Egypt jen zmínili. Neboť, když ve svých zemích pronesou mé jméno, budou pohlceni. Zatímco sedím na trůně Rahorakty, zahadím diadémem připevněným na mé hlavě
jako Ra nedovolují zemím vidět hranice Egypta. Pokud jde o 9 luků, vzal jsem jejich země a jejich hranice a přidal je k mým. Jejich náčelníci a jejich lidé ke mně chodí s chválou, požehnaný svatý otec, pán bohů. Jejich ruce jsou pro mě štítem mého těla, k odražení zla a neštěstí z mých údů. Král, vládce 9 luků a pán v území, Ramese III. Dal život, stabilitu, zadosti učinění a jako Ra navždy a na věky. Konec citace. Zmíněné označení 9 luků označuje tradiční nepřátelé Egypťanů. Nubíce, Libíce, Súdánce, Syřany, Mezopotámce, Babyloniany a kmeny z Kypru a Anatolie. Fakt, že jsou zmíněni zvlášť, podle mě naznačuje, že mořské národy byly na scéně něčím zcela novým a odlišným. Rame se dále v dokumentu zvaném Harisův papyrus opět vyjmenovává poražené nepřátele. Cituji. Svrhl jsem ty, kteří pronikli ze svých zemí. Pobil jsem Danuny, kteří jsou na svých ostrovech. Tjekér a Pelešet byli změněni v popel. Šerdana a Vešeš z moře ti jako by nikdy nebyli. Zajati jako zajatci byli přivedeni do Egypta jako písek na břehu. Usadil jsem je v útočištích svázané v mém jménu. Jejich skupiny byly početné na 100 000. Všechny jsem je zdanil v odění a obilí ze sýpek a obilnic každý rok. Konec citace. Dále se Ramese chlubí, že nepřátelé byli, cituji, přemoženi a převráceni na svých místech, jejich srdce byla vzata pryč, jejich duše odlétla, jejich zbraně jsou rozmetány po moři. Konec citace. Egypťané nebojovali proti společné síle mořských národů poprvé. O 30 let dříve, roku 1207 před Kristem, 5. roku vlády faraona Merenptaha, napadla Egypt podobná koalice těchto záhadných skupin. V textu nalezeném v oblasti Heliopole se praví, cituji, ničemný vůdce Libie přitáhl Šekeleš a všemi cizími zeměmi, které jsou s ním, aby narušil hranice Egypta. Konec citace. V textu nalezeném v Karnaku v dnešním Luxoru se dovídáme o předchozí vlně útoků mořských národů další podrobnosti, včetně jmen jednotlivých skupin. Cituji. Počátek vítězství, jehož jeho veličenstvo dosáhlo v libijské zemi. Ekveš, Tereš, Luka, Šerdana, Šekeleš. Severané přicházející ze všech zemí. Třetí období řka. Ničemný padlý vládce Libie. Padl, vtrhl se svými lučišníky do země Tehenu. Šerdana, Šekeleš, Ekveš, Luka, Tereš. Vzav sebou nejlepší ze všech válečníků. A všechny muže války ze své země. Konec citace. Seznam zajatců přivlečených z této země Libie a zemí, které vzal sebou. Cituji. Šerden, Šekeleš, Ekveš z mořských zemí, kteří nemají předkošky. Šekeleš, 222 mužů, celkem 250 rukou. Tereš, 742 mužů, celkem 790 rukou. Šerdana, počet neznámý, celkem neznámo. Ekveš, kteří nemají předkošky, zabiti. Jejich ruce byly odtaženy, neboť oni nemají předkošky. Šekeleš a Tereš, kteří přišli jako nepřátelé Libie. Kehek a Libíci, odvedeno jako živí vězni, 218 mužů. Tuto dřívější vlnu mořských národů tvořilo spíše 5 skupin než 6. Šerdana či Šerden, Šekeleš, Ekveš, Luka a Tereš. Šerdana a Šekeleš se objevují jak při této invazi, tak v pozdější době Ramese III. Ekveš mohou být Homérovi Achajci, které mohl Ramese III. O 20 let později ve svém nápise označovat jako Danua. Šerdana a Šekeleš jsou spojováni se Sardinií a Sicílií. Luka mohou být z jeho západního Turecka z oblasti Kilikie. A původ Tereš je nejistý, ale mohl by se vázat k Etruskům v Itálii. Pelištejci, podle Bible,
přišli z Kréty a jsou označováni jako Filištýni. Tyeker a Vešeš bývají považováni za Trojany. Je třeba připomenout, že obě invaze do Egypta se odehrály před a po době, do níž je umisťována také trojská válka. První invaze proběhla roku 1207 před naším letopočtem. Trojská válka se podle úryvku z komentáře Ladislava Widmana k vydání Iliady z roku 1980 měla podle starších zdrojů odehrát v roce 1184 před naším letopočtem. A druhá invaze mořských národů se odehrála roku 1177 před naším letopočtem. Takže je pravděpodobné, že když bylo plenění těchto oblastí ve východním Středomoří u konce, dřívější spojenci se ocitli v situaci, která je vedla do vzájemné konfrontace. Mnoho sil Konfederace mořských národů v druhé invazi tak mohli tvořit postupně se množící uprchlíci z postižených oblastí, kteří hledali nové domovy, a zoufalá situace je vyhnala do války po boku těchto nájezdníků. Záznamy také naznačují, že příslušníci těchto bojovných mořských národů byli najímáni okolními mocnostmi Středomoří a samotnými Egypťany, jako žoldáci a královská garda samotného faraona. A egyptská říše byla jedinou říší východního Středomoří, která nápor mořských národů nakonec ustála, přestože ani ona již nikdy nedosáhla své někdejší slávy. Za zmínku také stojí nápadná podobnost mezi vyobrazeními v Medinu Dhabu a takzvanými sloupy toltéckých válečníků na vrcholku pyramidy v Tule v oblasti Hidalgo v Mexiku, zejména kvůli typickým pokrývkám hlavy tykerských bojovníků.